Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pondělí 1. června 2020 a děje se toho opravdu mnoho. My dnes začneme na serveru Outsider Media článkem Svět ruskýma očima 561. Již dlouho jsme se ruskýma očima na svět nedívali, alespoň ne prostřednictvím těchto článků, které server pravidelně otiskuje. Tak teď pojďme na to. Já vám přeji příjemný poslech a dobrou soustředěnost. Čeští politikáři jsou následovníci vlasovců. Článek napsal Ivan Golubniči a je součástí toho cyklu Svět ruskýma očima. Česká republika se hned po rozpadu Československa a získání v uvozovkách nezávislosti začlenila do smutného davu otroků západu, nevýznamného a laciného přisluhovače západoevropské rusofobie. Bohužel nelze nic jiného než souhlasit. Malé státy, které se nacházejí na linii střetu zájmů velkých mocností, jsou odsouzeny k hledání silného spojence nebo pána. Je známo, že je možno dělat nutné věci tak, aby se zachovala důstojnost a neztratila se tvář. Není potřeba se prodávat do otroctví, ale je možno chytře a šikovně balancovat. Dobrým příkladem toho je Bělorusko. No tak tam už bych tak úplně nesouhlasila, nebo spíš vůbec ne. Je malé, ale pod vedením Lukašenka provádí přísně pragmatickou politiku, i když někdy na pokraji faulování, avšak nikdy to nepřekročí. Jenom připomenu to, co o Bělorusku vysvětloval několikrát Valerij Pjakin, a sice, že Bělorusko žije celou tu dobu na úkor Ruska, protože si ho globální prediktor ponechal jako takový malý ostrůvek zašlých časů, kde stále funguje něco na způsob socialismu, a bylo to proto, že chtěli přeformátovat Ruskou federaci na takzvané SSSR 2 a Bělorusko potom mělo být takovým tím modelem, podle kterého se mělo postupovat. Takže Bělorusko rozhodně není ani šikovné, ani to nedělá dobře a pan Lukašenko si rozhodně nezaslouží úctu. To ještě píše k tomu Bělorusku. Vede politiku výhradně podřízenou státním a národním zájmům a nikdy není pokorným sluhou mocných sousedů. Někdy zájmy a činy Běloruska neodpovídají zájmům Ruské federace, ale země není nepřítelem Ruska a sluhou rusofobního západu. No, to ani dost dobře nemůže, když je na Rusku prakticky závislé, ačkoliv se o tom nehovoří. To byla zase moje poznámka. Existence takového státu v postsovětském prostoru je příkladem a výčitkou zemím, které se za almužny nechaly přeměnit na technický nástroj politické provokace a vydírání. Tyto země ztrácejí za prodejnost úctu a důvěru v politickém světě s perspektivou dalšího morálního úpadku jejich elit. Příkladem takových zemí je Polsko, Ukrajina, Česká republika, země Pobaltí a další. To je hodně drsné hodnocení dát nás na roveň Ukrajiny, Polska a pobaltských republik, ale dlužno přiznat, že to, co se poslední dobou dělo, skoro autora k takovému hodnocení opravňuje. Je nesporné, že po rozpadu Sovětského svazu a Varšavské smlouvy se ve všech zemích bývalého socialistického tábora dostali k vládě servilní pro západní síly, bezpodmínečně ochotné poskytnout platné služby k zesilování rusofobie ve světě. V posledních 30 letech došlo v některých z těchto zemí k přirozenému ozdravení. V závorce relativnímu a nedostatečnému, v pochopení, že za politickou lehkomyslnost a státní hanebnost bude potřeba dříve či později zaplatit nenahraditelnou cenu.
Nepochopitelná je v této souvislosti vytrvalost zemí, které prosazují vlastní morální a politickou nízkost. Česká republika je malý, ale velmi sebevědomý stát, vždyť je v uvozovkách evropský a po svém založení v postsovětské době na sebe dobrovolně vzala roli mopslíka na řetězu pro podporu západní rusofobie. To neplatí o současném prezidentu Miloši Zemanovi, jehož postoje se často zásadně odlišují od politických trendů uvnitř České republiky. Česká republika neustála tvrdou konkurenci a pokles poptávky po odpovídajících službách, v závorce poptávka po rusofobii je menší než nabídka, a tak šla ba-bank. Svědčí o tom řetěz špinavých politických skandálů, které jsou příkladem toho, k čemu vede politická lehkomyslnost lidu volícího si vládu, která mu způsobuje hanbu před celým světem. Začalo to přejmenováním náměstí před ruskou ambasádou v Praze a prozatím to končí demontáží pomníku osvoboditele Prahy maršála Ivana Koněva a provokativním umístěním pamětní desky Roa a Vlasovcům. K tomu citace z Rádce Solženicina. ČR si zvolila hanbu a nečestnost na dlouhou dobu. Jeden z výrazných evropských slovanských národů, který se významně podílel na světové politické, náboženské a kulturní historii, dnes fakticky dobrovolně přistoupil na hanebnou roli, kterou ze sebe bude v budoucnu obtížně smívat. Upřímně řečeno vypadá jednání představitelů ČR v některých ohledech jako politická hysterie z hlubokého komplexu méněcenosti. Tím není myšlen bratrský český lid spojený s naším ruským lidem, slovanskými kořeny, dávnými vazbami i velkou historií mírové a plodné spolupráce v době socialistického budování. Podobně je bratrský i lid dnes rusofobní Ukrajiny. Nyní se český lid stal rukojmím ničemné politické elity. Jejími zřetelnými příklady jsou primátor Prahy Hřib se svým idiotským prohlášením o tom, že si prý sovětská armáda přisvojila osvobození Prahy, a starosta Prahy 6 Kolář, odpovědný za snětí pomníku maršála Koněva a autor patolízalské stížnosti na chování Ruska adresované Evropské komisi. Podle Ruské federace se nyní zdá být situace mezi Ruskou federací a Českou republikou nevratná. Jednou z hlavních příčin nevratnosti je vedle zneuctění pomníku maršála Koněva také umístění pamětní desky Vlasovcům, věc otevřeně urážlivá a bezmezně cynická. Dokud toto bude existovat, bude ruský národ hledět k České republice s opovržením. My sami máme i své chyby, ale s našimi vnitřními záležitostmi se vyrovnáváme sami. V případě ČR je to jiné. Tím, že čeští představitelé chtěli ukrást sovětskému vojákovi historickou zásluhu na osvobození bratrského českého lidu před zničením, spáchali české úřady zradu a předvedli se jako přímí ideologičtí následníci Vlasovců. České ministerstvo zahraničí zaslalo ruskému ministerstvu zahraničí jakousi nótu o potřebě normalizovat vztahy mezi ČR a Ruskem, přičemž český politický život bouří v uvozovkách vznešeným rozhořčením, všelijaké strany a zastupitelé překypují rozhořčením v uvozovkách nad ruským zasahováním do vnitřních záležitostí ČR. Plný význam toho, co se stalo, nebyl českým establishmentem pochopen a to je velký problém českého státu a českého lidu. Problém se časem bude prohlubovat. Podle nás se musí normalizace vztahů mezi Ruskem a ČR začít bezpodmínečným uznáním nesprávnosti a zločinu demontáže pomníku maršála Koněva s jeho operativním navrácením na původní místo.
Řeči o tom, že památník nebyl nikdy ve vlastnictví Ruska, je potřeba ignorovat jako morálně i právně bezvýznamné. Samozřejmě by měli být zbaveni svých funkcí lidé odpovědní za zneuctění historické paměti ruského i českého lidu a měli by být pohnáni k odpovědnosti. Odtud by se měla z české strany zahájit konverzace, jinak by měly být rusko-české vztahy co nejvíce zmrazeny. To by bylo správné a spravedlivé. Otázka v uvozovkách vnitřní záležitosti ČR instalace pamětní desky Vlasovcům v Praze je věcí kolektivního svědomí českého lidu. Nastolení kultu zrádců a ke všemu za neexistující zásluhy se české národní sebevědomí propadá do úpadku. Zde je pokušením znovu uvěřit neplodné chiméře o trvalé v uvozovkách zradě bratří Slovanů. Ve skutečnosti to vše není projevem nacionálnosti, ale lidské pěny, která vyplula na povrch na troskách tradičního světa jako výsledek velké zrady konce 20. století. Nyní nastupuje doba zavedení historických účtů a nutnosti přijímat tvrdá opatření. Tak jsme slyšeli, jak jsme některými lidmi a novináři vnímáni v Ruské federaci. K tomu asi není vůbec co dodat. Je pravdou, že trošku ten článek je jednostranný a trochu také přehnaný v tom, že nás srovnávají s Ukrajinou a pobaltskými republikami a Polskem. Na druhou stranu to, co se tady dělo v posledních týdnech a měsících, je, tak jak to autor napsal, hanba. Další článek má titulek Biologické laboratoře Pentagonu na Ukrajině. Jsou známy podrobnosti kontraktu. 8 tajných biologických laboratoří na Ukrajině postavila americká agentura pro snižování rizik. Jsou přímo podřízené Pentagonu. Podle informací vydání Ukrajinské novosti s odkazem na ministerstvo zdravotnictví země se tato aktivita vysvětlovala podmínkami kontraktu HDTRA A1-08D-007-0009, který byl uzavřen v rámci zvláštního amerického programu zapojení do speciální biologické aktivity. Podle podmínek kontraktu poskytla DTRA, to je ta americká agentura pro snižování rizik, laboratořím na Ukrajině v uvozovkách technickou pomoc. Laboratoře byly vybudovány již dříve a modernizovány za spolupráce s DTRA. Realizátorem byla společnost Black & Veatch Special Projects Corporation z USA. Ministerstvo zdravotnictví uvedlo, předmětem kontraktu bylo poskytování pomoci Ukrajině při předcházení šíření technologií, patogenů a vědomostí, a to ve Výzkumném ústavu hygieny a epidemiologie ve Lvově, v Ukrajinském výzkumném protimorovém institutu v Oděse, v zařízeních ministerstva zdravotnictví a v dalších zařízeních, která mohou být využita při vývoji biologických zbraní. Program fungoval od roku 2005. Podle ministerstva zdravotnictví bylo v jeho rámci vybudováno 8 laboratoří v rámci oblastních laboratorních středisek Vinika, Dněpropetrovsk, Zakarpatí, Lvov, Cherson a Termopil a v republikovém laboratorním centru autonomní oblasti Krym. Spolupráce byla obnovena v roce 2016 na základě memoranda podepsaného mezi Ministerstvem pro evropskou integraci Ukrajiny a Black & Veatch Special Projects Corporation. Podle memoranda bylo pro roky 2016 až 2019 plánováno vložit 1,28 milionů dolarů. Hlavním úkolem bylo připojit ukrajinské laboratoře k jednotnému online integrovanému systému sledování nemocí.
Memorandum zvlášť stanovuje, že v programu mohou být účastny jen laboratoře Ministerstva zdravotnictví Ukrajiny, schválené ukrajinskou a americkou stranou. V dokumentu je rovněž určena povinnost ukrajinské strany umožnit neomezený přístup do objektů zástupcům společnosti Black and Veatch Special Projects Corporation. V registrační kartě projektu schválené Ministerstvem hospodářství Ukrajiny je uvedeno 13 objektů, v nichž se pracuje. Jsou to Výzkumný ústav laboratorní diagnostiky a veterinární hygienické expertízy, Výzkumný ústav biotechnologie a mikroorganismů, Ústav experimentální a klinické veterinární medicíny, Ukrajinské centrum pro kontrolu a monitorování Ministerstva zdravotnictví, 5 laboratoří v Kyjevě a v oblasti Kyjeva, 2 ve Lvově a po jedné v Dněpropetrovsku a v Oděse. EA Daily již dříve informovala, že americké velvyslanectví v Kyjevu informace potvrdilo a že bývalý premiér Azarov řekl, že jeho vláda byla svržena, když se pokusila skončit se smlouvou a požádala USA, aby své vojenské laboratoře uzavřely. A poslední článek ze světa ruskýma očima je článek Valentina Katasonova o knize Zbigněva Břežinského Technotronová éra. Slovo spiknutí se už půl století využívá k diskreditaci politiků, odborníků a veřejných činitelů, kteří chtějí dokázat, že se na planetě buduje nový světový řád v zájmu pánů peněz, hlavních akcionářů amerického Fedu. Tvrdí se, že se všechno vyvíjí samo od sebe, bez spiknutí a bez tajného plánu na přestavbu světa. Pojem teorie konspirace a konspirologie a další podobné byly zavedeny CIA v rámci speciální operace Mockingbird. Jejímž cílem bylo jedny neutralizovat a druhé klamat a tak zajistit vybudování v uvozovkách zvláštního nového světa. Jednou z možností, jak se seznámit s tímto projektem, je kniha Břežinského o technotronové éře, která poprvé vyšla před půl stoletím. Břežinský se narodil v Charkově na polském konzulátu a rodiče jej zaregistrovali ve Varšavě. Jeho aktivity byly dvojí, jednak vědecko-pedagogická a za druhé praktická, kdy byl poradcem a konzultantem u vyšších státních úředníků USA pro otázky politické. Vrcholem jeho politické kariéry bylo místo poradce pro národní bezpečnost u prezidenta Cartera v letech 1977 až 1981. Z jeho knih je nejznámější Velká šachovnice, k čemu Ameriku zavazuje její globální převaha z roku 1977. V předmluvě k ruskému vydání této knihy, která byla určena jen pro úzký okruh stranických a státních úředníků, nikoliv pro široké publikum, rozebírá autor téma vedoucí role Ameriky v současném světě, její současnost a budoucnost, na kterou hledí dost optimisticky. Rozvíjí teorii odumírání ideologie, vedení mostů, hlásá ideje evoluce, liberalizace a transformace socialismu. V Ruské federaci kniha nikdy vydána nebyla, buď nebylo žádoucí šířit buržoázní ideologii, anebo přestala být aktuální. No, myslím si, že tady to je přesně ukázka podvratné činnosti vedení státu, kdy knihu, kterou naopak měli dát lidem k dispozici, aby lidé viděli, jak uvažuje Západ a v tomto případě USA o nich samých, to znamená o v té době Sovětském svazu a vůbec socialistickém táboře, tak místo toho si ji nechali jenom pro sebe. No a potom není divu, že lidé naopak uvěřili
lžím, které byly šířeny velmi sofistikovaně. Mezi lidmi se to tak říkalo a vykládalo o tom, jak je ten západ vyspělý a jak skvěle se tam lidé mají, na rozdíl od nás, kdo žijeme v socialismu, jaký jsme na tom špatně, jací jsme chudáci a nuzáci a že za to může zřízení, které tady máme. A touto tichou poštou a také tím, že lidem nebylo dovoleno vycestovat na západ, dosáhli toho západní státy a tajné služby, které se na tom podílely, že lidé těmto lžím zcela uvěřili a nevěřili pravdě, kterou o kapitalistickém způsobu života hlásala média svou v podstatě naivní až trapnou a nesmírně otravnou propagandou. Ale dnes, když se ohlédneme zpátky, tak ať se nám to líbí nebo ne, musíme konstatovat, že všechno, co nám říkali za éry socialismu o kapitalismu, o kapitalistech, o tom, jak to tam chodí, jak je tento systém krutý k obyčejným lidem, tak to všechno byla pravda. A to ještě v té době si v rámci kapitalismu v uvozovkách vydobili obyčejní lidé skvělé postavení, ale jenom z toho důvodu, že zde jako konkurent byli socialistické státy, že existovala socialistická soustava, která lidem zajišťovala tolik jistot, že alespoň nějaké jistoty a relativně velký blahobyt musel být zajištěn lidem na západě, zejména v západní Evropě a USA, aby západ mohl takzvanému východu konkurovat a aby bylo co stavět na odiv a na co nalákat a na základě čeho podvést obyčejné lidi žijící v socialismu. No a teď ten kapitalismus končí, hroutí se a tíhu tohoto krutého a nelidského systému pocítí nejen ty dříve socialistické státy, mezi něž patříme, ale také lidé na západě. Takže toto je přesná ukázka slouhovství a de facto zrádcovství státních úředníků, kteří místo, aby tu knihu rozšířili do celého Sovětského svazu a do všech socialistických států, aby lidé viděli, kam Amerika směřuje a jaké má plány a co hodlá s lidmi provést do budoucna, nejen tedy s těmi ze socialistických zemí, ale se všemi, tak místo toho si to jenom někde nechali pěkně ve tmě, v koutku pro sebe. Pokračujeme v článku. Je v tom asi něco jiného. Kniha objasňuje mnohé v uvozovkách zvláštnosti dnešních dnů. Přechod nastal už v 60. a 70. letech 20. století, kdy se završila epocha průmyslového kapitalismu. Viditelným projevem toho byla krize v měnově finančním Bretton Woodském systému, založeném na standardu zlatého dolaru. Páni peněz se připravovali k zavedení standardu papírového dolaru z tiskařského stroje Fedu k odstranění zlaté brzdy. Znamenalo to vstup světa do epochy finančního kapitalismu. Břežinsky to dobře pochopil. Chápal i to, že finanční kapitalismus není nadlouho a proto hleděl do vzdálenější postkapitalistické budoucnosti. Vytvořil velmi obsáhlý plán akcí světové elity. Břežinský byl šedou eminencí v Radě pro zahraniční vztahy. Stálým účastníkem každoročního zasedání Bilderbergského klubu a byl v těsných vztazích s mnoha významnými osobami. Mimořádný byl jeho vztah s Davidem Rockefellerem. Z jehož podnětu byla v roce 1973 vytvořena trilaterální komise, v níž byl Břežinský výkonným ředitelem. Rockefeller také v roce 1973
1968 vytvořil Římský klub, pro který vypracoval Břežinsky orientaci jeho činnosti. To potom zakotvil do své knihy Technotron éra. K Břežinskému jenom tolik, že to zas tak vlivný člověk nebyl. Hovořil o tom Valerij Pjakin, byl to jeden z té, dejme tomu, druhé řady. A Henry Kissinger, který byl skutečně tou elitou periferie globálního prediktora, nebo jak to nazvat, tímto člověkem víceméně pohrdal a dával to i najevo. Tak to jenom na okraj a pokračujeme. Skoro současně s knihou Břežinského se objevila kniha prvního prezidenta Římského klubu, italského podnikatele Pecciho, The Alarm Ahead, před propastí. Oba jednotně mluvili o stoupání kataklizmat a vyjadřovali myšlenky, jak jim předejít. Byl to společný manifest stvořitelů v uvozovkách zvláštního nového světa. V lehce skryté formě obsahoval myšlenky, které se následně objevovaly v dokumentech Římského klubu. Kvůli přesvědčivosti mnohé tyto myšlenky obsahovaly modely dlouhodobého vývoje světa, propočítávané na výkonných počítačích v Massachusettském institutu technologie. U obou představitelů Římského klubu se mluví o globálních výzvách, jakými jsou přelidnění planety, vyčerpání přírodních zdrojů, snížení produktivity v zemědělství, znečištění životního prostředí a klimatické změny. Aby se jim předešlo, je potřeba zbrzdit demografický růst, rozvíjet průmysl, konsolidovat úsilí v boji proti globální ekologické krizi a tak dále. Tyto úlisné teze dostaly brzy radikálnější podobu. Prudké snížení počtu obyvatel planety do 1 miliardy, deindustrializaci, dobrovolné zřeknutí se národní svrchovanosti z důvodu konsolidování lidstva a vytvoření světové vlády. Břežinsky patřil mezi nejvlivnější ideology ospravedlňující globalizaci a odmítnutí modelu průmyslového kapitalismu. Spolu s americkým sociologem Danielem Bellem propagoval postindustriální společnost, ale šel dále než Pecci a Bell. Prosazoval technotronickou společnost založenou na počítačích a komunikačních technologiích. Byl ideologem digitální společnosti. V jeho jazyce byly elektronika a komunikace technotronikou. S její pomocí chce vybudovat elektronický koncentrační tábor, kam bude zahnána část obyvatel, která po v uvozovkách demografické optimalizaci zůstane. V roce 1970 píše, že svět za několik desetiletí přejde k technotronní éře, diktatuře, při níž budou téměř vymíceny současné politické postupy. Takže bylo by to bývalo užitečné rozšířit v 70. letech tuto knihu do východní Evropy, do Ruska a do socialistických zemí? No samozřejmě, že bylo, protože lidé tehdy ještě zdaleka ne tak debilizovaní jako dnes by byli pořádně zastříhali ušima a těm změnám, které proběhly v roce 89, by s největší pravděpodobností řekli ne. Pokračujeme. O lidských v uvozovkách masách mluví jako o bezduchých předmětech, jako o objektech pozorování. V technotronické éře se postupně tvoří krok za krokem stále více kontrolovaná společnost. Ta bude řízena elitami, které nebudou podporovat tradiční hodnoty. Brzy bude možné pozorovat a kontrolovat prakticky každého občana. Bude možné dokonce shromažďovat i ty nejintimnější informace o každém občanovi a uchovávat je ve speciálních elektronických depozitářích. V případě potřeby je mohou úřady kdykoliv použít. A dále. V technotronické společnosti bude tendence dát vědomí milionů jednotlivých a nepropojených občanů do společné masy,
která bude snadno řiditelná a vedená charismatickými a sympatickými osobami. Ty budou využívat nejmodernější komunikační technologie, aby nasměrovávaly pocity lidí a kontrolovaly jejich myšlení. Dnes jsou tu známky přivedení lidí do velkého stáda, v závorce společnou masu a řízení stáda, píše autor pan Katasonov. Jen ohledně charismatických a sympatických osob se Břežinsky mýlil. Je těžké za ně považovat Merklovou, Macrona, Trumpa a další. A ještě. Ve stejné době stoupnou možnosti sociální a politické kontroly nad jednotlivcem. Brzy bude možné provádět téměř nepřetržitou kontrolu každého člověka a nepřetržitě aktualizovat počítačové soubory, které kromě obvyklé informace obsahují nejdůvěrnější podrobnosti o stavu zdraví a o jednání kohokoliv. Nyní, po půl století, v podmínkách takzvané pandemie COVID-19, skutečně vidíme, jak se vlády mnoha zemí snaží vytvořit systém kontroly fyzického stavu lidí, jejich pohybu, kontaktů, nákupů a podobně. To všechno se vymyslelo před více než 50 lety. Břežinsky psal i o tom, co můžeme vidět v budoucnosti. Podíváme-li se dopředu, existuje možnost biochemické kontroly vědomí a manipulace lidmi, včetně vytvoření bytostí, které nebudou jen jednat jako lidé, ale i uvažovat jako lidé. Ke konci života se tento pán ale stal opatrnějším v předpovědích. Na European Forum for New Ideas v Polsku, čili na Evropském fóru pro nové myšlenky v Polsku, připustil: růst globální politické aktivity širokých mas obyvatel už více neumožňuje řídit je s pomocí zvenčí zavedené kontroly, jako tomu bylo za kolonialismu a imperialismu. Nekončící a podporovaný pevným přesvědčením je odpor lidí vycházející ze samotné hlubiny lidu a zakládá jejich politické probuzení a odmítání vnějšího řízení z historických důvodů. Tento odpor je stále mocnější a obtížněji se potlačuje. A poslední věta autora, také to bereme v úvahu. Ano, to je pravda, ty technologie, které měly především sloužit k zotročení lidí, na druhou stranu dali lidem, kteří chtěli přemýšlet a jít k jádru věci a zjistit, jak ve skutečnosti je svět řízen a co se ve skutečnosti ve světě děje, tak získali zejména díky internetu ohromnou možnost toto zjistit. A otázkou je, kolik procentuálně takových lidí dnes ve světě existuje, protože dozajista na každém takovém člověku bude záležet, jak to nakonec dopadne. Jinými slovy, čím více je na světě lidí, kteří si uvědomují, kam nás takzvané elity ženou a kteří tomu říkají ne a snaží se probudit i ostatní, tak tím větší je šance, že se tyto zrůdné plány takzvaným elitám nakonec naplnit nepodaří. No a teď se podíváme do Spojených států amerických, kde to stále více vře. Článek z Parlamentních listů z dneška. Student Schmidt z USA. Násilí v Americe. Nové informace. Podivné. Martin Schmidt Spojených států, tak nazval George Floyda americký novinář působící v Čechách Eric Best. Podle deníku Daily Mail měl však George Floyd v trestním rejstříku nejeden škraloup. Odseděl si například 5 let za vloupání se střelnou zbraní. Podle bývalého europoslance Pavla Teličky jsou současné nepokoje důkazem, že Trump neučinil Spojené státy velkými,
jen rozdělenými. Ale podle Markéty Šichtařové už byly nepokoje po karanténě a zastavené ekonomice na spadnutí. Jak jsme již informovali, rozbuškou pro nepokoje ve Spojených státech se stal 46-letý černoch George Floyd, který zemřel poté, co mu policista téměř 9 minut klečel na krku. Jeho smrt a následná vlna protestů, rabování a násilností se stala živnou půdou pro média. Ovšem velice málo pozornosti bylo věnováno faktu, že George Floyd měl za sebou pestrou minulost. Jak informuje deník Daily Mail, spolu s odkazy na soudní dokumenty, George Floyd měl potíže se zákonem, a to hned několikrát. Do Minnesoty se Floyd přestěhoval z Texasu v roce 2014, kdy byl propuštěn z vězení. Zatčen byl již několikrát na konci 90. let kvůli drogám, krádežím a loupeži, nicméně tresty nebyly zřejmě příliš dlouhé. To však skončilo na sklonku minulé dekády. Floyd si od roku 2009 do roku 2014 odpikával 5letý trest za vloupání se zbraní. V roce 2007 se jeden z Floydových spolupachatelů přestrojil za pracovníka vodáren a snažil se dostat do domu ženy v Texasu. Žena však přišla na to, že se o pracovníka vodáren nejedná a chtěla dveře zavřít. Z auta pak vystoupilo 5 dalších mužů, mezi nimi i Floyd, který ženu zřejmě přetlačil, pak na ní mířil pistolí a zatlačil ji do obýváku. Floyd se pak údajně vydal v domě nejmenované ženy hledat peníze a drogy, zatímco ženu strážil další muž. Když volala o pomoc, udeřil ji tento druhý muž párkrát pistolí do hlavy. Protože žádné peníze ani drogy zřejmě nenašli, odcizili pachatelé ženě šperky a mobilní telefon a autem odjeli. Soused si však zapsal poznávací značku auta a tak byla policie schopna Floyda vystopovat. Po propuštění se prý Floyd snažil začít znovu a proto se odstěhoval do Minneapolis, kde se živil jako vyhazovač v jednom z klubů. Jeho přátelé tvrdí, že byl velmi mírumilovný. No, to tedy byli asi, nebo jsou velice dobří přátelé, když vyhazovače z nočního klubu s velmi pestrou trestnou nebo trestní minulostí označí za velmi míru milovného. Jak Daily Mail připomíná, ani jeden z policistů, kteří George Floyda zadrželi, neměl o jeho kriminální minulosti ponětí. O tom, co smrt George Floyda rozpoutala, se diskutuje i v Česku. Situace v USA by neměla těšit ani příznivce Donalda Trumpa, ani jeho odpůrce. Jeden z nejhorších průběhů epidemie. Nezaměstnanost 24%, země rozpolcená vzájemnou nenávistí a rozbitá protesty. Amerika se nestala velkou a bude to problém pro celý svět, mínil bývalý ministr financí Ivan Pilip. No tak dobře, to je zajímavé. Někdo vytahuje Ivana Pilipa, že by byly potřeba nějací kádři, tedy on byl skutečně kádr, ale to teď nebudeme rozebírat, jedeme dál. Bývalý europoslanec Telička to dokonce popsal jako selhání Donalda Trumpa. Je mi smutno, když se dívám na to, co se děje v USA. Jedna věc je jasná, Donald Trump selhal ve své snaze udělat Ameriku velkou. Uspěl jen v jejím rozdělení. Tak o tom, do jaké stáje patří pan Telička, víme dlouho. Tímto svým komentářem to pouze potvrdil. Ozval se také novinář Eric Best s poznámkou. Spojené státy mají svého Martina Šmída. Dodejme ovšem, že na rozdíl od George Floyda Martin Šmíd neboli agent Zivčák nezemřel. Situaci, ale co tím chtěl asi Eric Best naznačit, že ta situace je skutečně horká a že může dojít i k další eskalaci.
Situaci v USA hodnotila i ekonomka Markéta Šichtařová. Ne, nemyslím, že by rabování v USA vyvolala smrt George Floyda. Nepokoje sice v USA přichází periodicky, ale tyhle se rozsahem vymykají. Myslím, že je vyvolala frustrace. Tak já si zase myslím, že je vyvolali především americké státní elity. A samozřejmě lidé frustrovaní jsou, takže není potřeba je provokovat příliš dlouho. Ovšem, podle amerického serveru The Mind Unleashed.com, čili něco jako nespoutaná nebo nesvázaná mysl, je článek s titulkem George Floyd pracoval jako sekuriťák ve stejné době v nočním klubu jako policista, který ho zabil. Takže vážení přátelé, podle mého názoru, to je úplně jasná operace pod falešnou vlajkou. Tím nechci říct, že George Floyd nebyl zabit nebo něco podobného, ale je to klasická, nahraná s nejvyšší pravděpodobností situace, která má vyprovokovat lidi k protestům a jejímž cílem je zřejmě vyprovokovat občanskou válku ve Spojených státech. Rozhodně zatím stojí americké státní elity, které se potřebují zbavit Donalda Trumpa a které potřebují vyprovokovat co nejvíc Majdanů v co nejvíce zemích světa, aby tyto země mohly ovládnout a zejména potřebují ovládnout znovu Rusko, aby mohly drancovat bezostyšně nejen ruské zdroje, ale prakticky zdroje celého světa. Na druhou stranu ale bych řekla, že nemusí být úplně nepravděpodobné i to, že částečně se to může hodit i globalistům, pokud Trump udrží tu situaci jakž takž pod kontrolou, jakž takž v mezích. Určitě jste všichni zaznamenali, že prezident Donald Trump se musel schovat do bunkru pod Bílým domem a také to, že auto málem najelo, kdyby lidé neuskočili, tak by z toho byl krvavý masakr. Auto najelo málem do lidí a nebylo to lecjaké auto, byla to cisterna, stalo se to v Minnesotě. Pokud máte zájem o další informace podrobnější, tak článek najdete mimo jiné na Seznamu, na zprávách, ale já jsem se chtěla soustředit ještě na něco jiného. Samozřejmě, co proběhlo a dalo se asi očekávat, ale myslím si, že už je to opravdu mimo mísu. Byla prohlášení o tom, že ty nepokoje v USA provokuje Rusko, na což samozřejmě Ruská federace pádně odpověděla. Ale byť ta situace vypadá strašně, zvláště když se podíváte na některé články a na fotografie či videa, tak to vypadá všechno opravdu hrůzostrašně, ale možná, že už se ta situace začíná sklidňovat, protože na Breitbartu vyšel článek o tom, že dobrovolníci čistili grafity a uklízeli trosky a nepořádek, s tím, že v tomto článku se také píše nebo vyznívá ten článek v tom smyslu, že po demokratickém řádění je potřeba dát věci do pořádku, zatímco Fox News píší o krvavém pondělí a v tomto článku se věnují popisu nepokojů, ale zase je to takové už trošku optimistické, vyznívá to v tom smyslu, že už se po těch nepokojích uklízí, zatímco naopak CNN, hlásná trouba amerických státních elit,
křičí: Amerika v krizi, protesty se rozšiřují, Bílý dům ve tmě, Trump v bunkru. Tak uvidíme, jak se to bude dále vyvíjet. Podle těchto zpráv to vypadá, že už by se situace mohla sklidňovat, což ovšem není v zájmu amerických státních elit, takže můžeme čekat zejména v jejich médiích a oni vlastní, já nevím, jestli 80% všech médií, nebo ovlivňují, ne vlastní, ale ovlivňují, proto zde máme takovou propagandu, proto takové vymývání mozků, proto tolik lidí, kteří vůbec nevědí, která bije. Takže ve zprávách můžeme čekat ještě lecos, ale je zde veliká naděje, že ty protesty by se mohly začít pomalu sklidňovat, alespoň podle Breitbartu, i když to tam nepíší přímo, a také částečně podle Fox News. Tak si počkáme a uvidíme. No a na závěr jedna dobrá zpráva, a sice rt.com v ruské verzi informovalo dnes před chvílí o tom, že 1. července proběhne hlasování o nové ústavě. To je celkem symbolické datum, co myslíte? Tak držme palce, ať to vše dobře dopadne, ať Rusko změní svou ústavu a tím získá zase další kus suverenity. Víte, že do té doby se stane ještě jedna důležitá událost. 24. června bude Rudé náměstí oslavovat vítězství nad nacismem v roce 1945, tak alespoň v této části světa snad jdou události dobrým směrem. A to je nesmírně důležité, protože bude-li na světě alespoň jedna země, která bude směřovat cestou k lidskosti, tak bude vždy ke komu se přidat. Já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji krásný večer a zvu vás na sledování jako vždy skvělých otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina, které na vás čekají po 21. hodině. Hezké odpoledne.